Lucie Hlaváčková po finálním závodě moderních pětibojařek na evropských hrách v Krakově. Lucko, tvoje naděje na dobrý výsledek se rozplynuly asi už při první disciplíně, protože si nedokončila vlastně závod z parkouru, tak co se tam stalo? Ano, je to tak. Vlastně v té jízdě na opracovišti všechno probíhalo fajn, kůň super, kůň byl fakt zlatý, ale potřeboval trošku vyšší tempo, na co bohužel úplně nejsem zvyklá z tréninku. A pak na tom parkouru, nevím, co na to říct, no, už vlastně za začátku to tempo bylo prostě, no, nebylo dostatečný a nebyl tam dostatek pobídky, dostatek boty a no, jako už na začátku jsem věděla, že to nebude ono, ale škoda té poslední překážky, kde teda se to rozplnulo úplně, no. Každopádně závod si dokončila, jak probíhaly ty další disciplíny? Vzala jsi to tréninkově nebo makala si celou dobu až do konce? Ta motivace trošku začala pokulhávat po té jízdě, ale jo, řekla jsem si, že prostě pojedu na sebe, zkusím si to užít už ten zbytek, pojedu na sebe, plavání, kombík, všechno. Bonus vlastně byl super taky, šerm, to bylo 4 zásahy, na bonusu jsem asi nikdy nedala, i teda s malou nehodou tam. plavání bylo fajn, to jsem nešla, jsem taky úplně na krev, s tím, že jsem chtěla potom ještě nějak normálně běžet, abych úplně nevytuhla. A kombík, střelba nevyšla úplně, byla jsem velmi rozhozená celá a už jsem měla zalitý nohy, no dneska to nebylo to úplně podle představ. Každopádně finále na takhle velký akci se určitě počítá. Určitě, taky to je mé první finále v seniorské soutěži, takže jako za mě super celý ten závod. Byla tu samozřejmě i to, že se mohla kvalifikovat na olympijské hry. Bohužel, jak nevyšel ten kůň, tak to budeš muset splnit někde jinde. Mohla by si divákům tohleto popsat, jak se to řeší? Je to tak, já vlastně jsem splnila tekon asi tu nejtěžší část té kvalifikace, což je nebo jedno z těch kritérií. Tekon teda ještě někde musím zajet, nebo zajet nějak, dokončit parkour. Může to být vlastně, myslím, já nejsem si úplně jistá, ale myslím, že to může být nějakýkoliv soutěži. Takže vlastně tekon mám ještě rok, přes rok na nějaký zajetí parkouru vlastně kdekoliv jinde a myslím, že se to povede. Jaký to je mít takhle našlápnuto na olympiádu, když tě je teprve 17? V mém věku je to super vlastně, vůbec jsem s tímhle nejela. Jela jsem s tím, že si prostě užiju závod, přesně zkusím třeba se dostat do finále, pokud to vyjde. A to, že jako ta kvalifikace na olympiádu je takový velice příjemný bonus.